Vítáme vás u dalšího dílu našeho cestovatelského podcastu Kengelo klubu, tentokrát s Petrem Horákem, člověkem, který rád cestuje po světě a v destinacích, do kterých se podívá, zůstává delší dobu. Je to milovník Kanady a Kanada provází jeho aktuální život. Petře, já tě tady vítám. Taky. Poprosím tě, ať se nám představíš i sám. Tak nejprve děkuji za pozvání, taky jsem rád, že chtěl bych přivítat vás, kteří přišli. A jak bych se přivítal, já jsem na tím právě přemýšlel, když se mě ptal, že se mě na to asi zeptáš, protože dřív jsem říkal, že jsem cestovatel, protože více jak posledních šest let cestuji po světě, ale poslední dobou mi přijde, že spíš než to samotné cestování, navštěvování těch jednotlivých míst nebo destinací, mě baví právě ten život v zahraničí. Jo? Takže vždycky, jak už jsi zmiňoval, se snažím v těch zemích zůstávat delší dobu, že mě baví tu zemi poznat blíže, a tu kulturu, lidi a to místo procestovat. A takže pak to cestování často bývá takovým vedlejším produktem, takže bych to asi skrnul takhle, že baví mě žít v zahraničí, aktuálně to Kanada, kde tedy asi další několik let pravděpodobně strávím, pokud otevřou hranice a pustím mě zpátky. Kanada. <laughs> Víš, jak jako Kanada, to je krásná země. Já sám jsem mm. měl možnost ji navštívit dvakrát. Ale klasická otázka, proč zrovna Kanada? Kdy to přišlo, kdy tě to napadlo, čím tě uchvátila? Ale tyhle všechny země, ve kterých jsem byl v historii, tak, nebo v minulosti, tak k tomu vždycky nebyl nějaký extra velký důvod. Já poprvé jsem letěl do Ameriky po prváku na střední, což bylo v roce 2011. A já jsem tenka ani nevěděl, proč vlastně do Ameriky chci jet. Ale spíš mě ta Amerika vždycky okouzla, že mě, když člověk vyrůstá a je ovlivněn je ovlíněn tím, tím západním tím světem, ať už těma filmama, tak všim tímhle a těma knížkama člověk zná prostě ty místa z televize, tak je chce navštívit. Tože Amerika pro mě byla sen. Další destinace byla Nový Zéland, o kterým jsem taky víceméně nic nevěděl. Akorát jsem věděl, že se tam natáčel pán prstenů, že to je hezká země, že to je daleko a je tam hodně ovcí. To bylo fakt, co jsem o Zélandu věděl a nakonec jsem tam strávil skoro dva roky dohromady, byl jsem tam celkem třikrát. No a Kanada byla vlastně taková další země na seznamu, když to tak řeknu, protože mě vždycky lákaly primárně anglicky mluvící země, kvůli abych se naučil pořádně anglicky. Takže v Kanadě jsem byl v Torontu na 6 měsíců a pak na 2 měsíce, což Toronto je krásný, ale pořád to nebyla ta Kanada, kterou jsem zase znal z těch fotek a kde člověk vidí většině v případech ty hory a jezera a tu přírodu a věděl jsem, že ta příroda je na západním pobřeží, takže když jsem pak získal working holiday víza a letěl do Kanady, tak pro mě vlastně to bylo jasný, že pojedu na západ do, nejdřív do Vancouveru, ale že se budu pohybovat v oblasti British Columbia nebo Alberta, abych to prostě viděl na vlastní oči. A pak jsem zase, si říkal, že uvidíme jak dál. Buď tam zůstanu jenom ten rok, procestuji z toho, užiju si to a pak, bych asi, pak byla asi následová Austrálie, a popravdě, ale Kanada se mi zalíbila a chtěl bych tam strávit dalších pár let. Dá se teda říct, že těch cestování jako inspirovaly filmy, že jsi viděl pár filmů z Ameriky, to panorama New Yorku a řekl si, tam chci. Jo, jo, ro, jako rozhodně to bylo vždycky asi takový to, to neznámo a něco jiného. proto třeba nemám tak pro cestování v Evropu, možná ani ne tak Čechy, ale byl jsem spíš všude než v Evropě, až teda ne v Africe, ale takže mě vždycky lákali ty vzdálené destinace a no, co dát. Proč to byla zrovna Kanada, kde se rozhodl zůstat a zaměřit se na ní? Proč ne ty Spojené státy nebo Nový Zéland? Hmm. S tím, že tak, když, když, jedeš jdeš do těch anglicky mluvících zemí, těch, těch vyspělých, což o, když si odpustíš Anglii, která mě teda nikdy nalákala, tak ono ti tě těch zemí moc nezbyde. Oni ti zbyde Amerika, Austrálie, Zéland a Kanada. Jo? A ve většině případech tam můžeš využít vět skrz různé programy, ať už během vysoké školy, jako je třeba Work and Travel, Summer Campy do Ameriky, a nebo do Kanady, na Zeland přes working holiday víza, do Austrálie nově taky pro Čechy, nebo přes studium. No ale když ty možnosti vyčerpáš a vrátíš se zpátky, tak ve většině případech se ti ty dveře zavřou a není jednoduchý v té zemi vlastně získat nějaký další víza nebo se tam vrátit. Jo? A já už jsem věděl, že už i s tím přibývajícím věkem postupně takhle uh, střídám ty země a nechtěl jsem se dostat do bodu, kdy budu já nevím, dalších několik let cestovat, a nebudu mít vlastně možnost se do některý uh, z těchto zemí vrátit. Takže už jsem nad tím začal přemýšlet tak, že by bylo fajn uh, začít pokládat nějaký, že to řeknu, základy nebo aspoň si otevřít cestu, když bych chtěl v nějaký zemi zůstat uh, delší dobu, tak bych mohl. Jo? Což byl právě plán, buď to bude Kanada a nebo to bude Austrálie. To dá se říct, že tě lákají anglicky mluvící země. Rozhodně. Chybí ti Afrika? Mě Co Gambie, tam se mluví anglicky, to je úřední <laughs> jazyk. Ani nevím, kde to je na mapě. <laughs> jo, tak jako to, to bych doporučil, jako si chceš zkusit zase nějaký mm. jiný život, než jenom USA, Kanadu nebo Nový Zéland, tak v se mluví anglicky, taková dobře mm, mm. Aflicky, anglicky mluvící země. Ne, jo. že by tam člověk chtěl hledat budoucnost, nicméně pojďme na tu Kanadu, když jo. já jako cestovatel, po případě čistě turista, budu chtít vyrazit do Kanady. Mm. Jak je to s vízama? Jo, velice dobrá otázka, protože. Uh, není to až tak jednoduché, jak se zdá, protože uh, spousta dní... A chce vycestovat, a cestování je více a víc populární, což samozřejmě dává smysl, s tím, že máme i víc a víc možností, které dřív nebyly. Jo, to cestování, bych řekl, že celkově je celkově pořád nová věc. I když už tady máme 30 let demokracii, tak je to právě ovlivnění tím, že naši rodiče ty možnosti neměli. Takže málo, málo kteří rodiče tlačí své děti, aby vycestovali v zahraničí nabrali nějakou zkušenost cestovatelskou nebo naučili se jazyk, což je třeba obrovský rozdíl proti Německu. Když jedeš, když, když padeš na Zeland, tak, tak tam, jsou sami Němci. Jo? A většina z nich jsou lidi, kterým je 18, 19, který po střední škole e, takhle vycestou na ten rok. Ať už tam rodiče pošlou, nebo Němci že cestou všude po světě, Švýcaři a Holanděni a všichni tady ty státy. A je to prostě pro ně úplně normální věc, takový ten gepír. No u nás jo. je tendence ty jako děti vytlačit z domu, ale ne posad do zahraničí. Že? Právě no. Takže u nás je to pořád z tohohle důvodu taková nová věc. A což je teda fajn, že u nás se už tohle mění. No a když teda chceš jít do Kanady, tak většina lidí uh, by cestuje skrz working holiday visa. Jo, to je podobný program, jaký v Nově, tedy pro Čechy v Austrálii a na Novém Zélandu, což je tedy vlastně roční víza pro lidi mezi 18 a 35 let s tím, že tam je menší háček jo, posledních pár let. A to je to, že ten počet víz je omezený. Pro Čechy je to aktuálně 1200 na jeden rok. Takže ty se zaregistruješ a doufá, že tě ten systém vylosuje, pošle ti pozvánku a ty pak teprve máš možnost o ty víza žádat. A když projdeš s tím procesem, tak pak máš pak možnost vlastně do Kanady vycestovat na jeden rok. Jo, s tím, že tady ten zájem je čím dál větší a větší a je to trošku taková loterie, potkal jsem pár lidí, kteří už mi říkali, že třeba zkoušejí tři roky a pořád nic. Ale, takže to je jedna možnost. A pak druhá, a druhá jako nejpopulárnější možnost je právě studium zahraničí, jo, kde ty máš možnost kdykoliv během roku uh, vycestovat do Kanady, kde máš možnost pracovat, což je fajn, že si můžeš pokryt ty vstupní náklady a náklady na život, a potom máš možnost získat uh, třeba nějaký další víza. Turistický víza jsou na 6 měsíců, což je fajn, třeba oproti Americe, ale jo, čistě na cestování nebo na Kurs angličtiny, dobrý. No a když vyrazíš do Kanady jako turista, tak doporučoval doporučil by si spíš východ nebo západ? Rozhodně západ. Proč? kvůli té přírodě. Jako byl jsem v Torontu 6 měsíců a 2 měsíce. Toronto krásné město, lidi tomu říkají, že je to je takový malý New York, takže fakt krásný, moderní, čistý město. Je to třeba dobrá lokalita, když jde cestovat pro lidi, kteří třeba mají rádi Ameriku, protože celý to východní pobřeží je dost jako dostupný pro cestování. Ale, a ta příroda tam je samozřejmě taky, když člověk pověde autem, ale spíš jsou, je to příroda typu různý jezera, lesy a tak, ale rozhodně, pokud člověk zná fotky z Kanady, ty obrovské hory a jezera a řeky, tak to je, to je na západu, no. to je Britská Kolumbie a Alberta, takže rozhodně tam. Pokud pomineme aktuální situaci tohoto roku a komplikace, které jsou s tím spojeny s cestováním, tak kdybych si řekl, zítra chci letět do národních parků, podívat se prostě po Kanadě, je možné to výzum, to turistické výzum vyřídit tak rychle, že prostě zítra sednu, odletím? aktuálně ne, no. Aktuálně kdo do, do Kanady může vycestovat, tak jsou uh, pouze občani, pak uh, lidi, co mají trvalý pobyt, a pak přímí rodinní příslušníci, třeba manželka, partner, partnerka, a pak různý výjimky jako diplomati a tak. A v Ale, době, kdy to tak nebylo, řekněme rok 2019, tak, tak... seš víceméně jako schopen vycestovat druhý den. Hm. si vlastně... zařídíš na internetu. Jo, jo, něco jako je ESTA do Ameriky, tak uh, Kanada má ETU, což je vlastně ta elektronická autorizace, kdy oni si tě uh, když to tak řeknu, jako dopředu a schválí ti tu ETU a můžeš, můžeš vycestovat. No. A tam je téměř 100% schválení, není to tak, jo, že by to bylo... Pro, pro Čechy Slováky by jako neměl by problém, no. Rozumím. Pokud nemáš uh, Nějakou, nějakou, něco v systému. Jako pokud máš napsáno, že s oblibou pašuješ drogy a občas <laughs> někoho tak. Jo, pokud je to, tak máš takový záliby, tak ne. <laughs> když se podíváme na města, tvoje nejoblíbenější město v Kanadě? Rozumím, je Vancouver. Vancouver je fakt skvělý. O Vancouveru jsem dost slyšel, ještě než jsem tam vůbec letěl, což bylo v Torontu. Mně přijde, že o Vancouveru buď lidi říkají, že to je nejlepší město, nebo to nejhorší město. I když teďka tím, že jsem měl možnost ve Vancouveru bydlet, tak si myslím, že lidi na to házejí špínu z toho důvodu, že závidějí, že tam nemůžou bydlet. Jo, a říkají, jak to tam je drahý, jak to tam je hrozný a tak dále. Ale jako Vancouver je skvělý. Vancouver je, co na něm jako speciálního je, že to je opravdu skvělý balans mezi městem a přírodou. Jo, takže to město je velký, rozlehlý, celá ta oblast má lehce přes milion obyvatel. Jo, ale jsou to typy, ty předměstí typu, jako když já nevím, letíš nad Londýnem, tak taky máš ty nekoneční předměstí. A když si vezmeš samotný Vancouver, tak je to fakt malinký centrum, ještě to je na takovém poloostrově. Připomíná mi to trošku Manhattan, ale v daleko menším měřítku. Takže v tom downtown, v tom centru je úplně všechno. Jo? Je tam na to ještě tak navázaný takový na konci toho poloostrovu Stanley Park, což je park, který je ještě větší než Central Park v New Yorku. Pak máš takhle severní Vancouver, takže všechno je v tom centru. No a pak máš takhle ten severní Vancouver a pak už máš prostě hory. Jo, takže ty jsi ve městě a takhle tam přes ty mrakodrapy koukáš na ty, já nevím, 14, 15, 16 a víš, vysoké hory, jo, kde jsou tak tři lyžařské střediska, takže ty si tam můžeš vyjet, lyžuješ si a dolů si koukáš takhle na to město, kde bydlíš. Takže to právě super, že tam máš všechno, co v tom městě je, veškerá ta infrastruktura a pokud, já nevím, chceš jít na lyže, tak za 20 minut jsi prostě na sezovce. Pokud chceš jet na kolo, slyzdy, nebo hajkovat nebo do přírody, je to zároveň na pobřeží, takže je tam prostě pláž a v tomhle, jako, v tomhle je to skvělý. No. O Vancouveru se říká, že je to prostě krásné město, ale plné bez domovců. Je to pravda? To je pravda. Jak <laughs> moc se to říká? Mě to dobře, že tohle je jedna z těch věcí, která se jako moc neříká, ale je to nějaký fakt, jo? protože i když Vancouver si myslím, že je skvělé město, říká se i v žebřících, často se umístí na to, na jedné z prvních místech městy, které jsou považované jako nejlepší pro život na světě. Ale... Tak možná proto ty bezdomovci, že? Je jedno, takhle, kde já, seš, já jsem slyšel, si ve řekl, že, na, že na tom něco je, že Vancouver tím, že na pobřeží, a tak je tam velice mírné klima, protože, a takže tam není taková zima, jo, ani, ani v zimě, ale když vědeš někam třeba dohor, nebo asi třeba i v Torontu, Montrealu, Otavě, tak tam jsou zimy až třeba minus 20, 30, 40, jo? takže do Vancouveru se údajně bezdomovci přesouvají z toho důvodu, že tam v zimě nezmrznou. Něco, co ti na venku vadí? jo, <laughs> ani, asi ani ne, ty jo. Jako na, na, každém místě bys našel něco negativního, ale já jsem spíš takový, že se na ty věci koukám jako z, toho, z té pozitivní stránky, ale jako nemůžu říct, že by tam bylo něco, co by mi asi jako, jako vadilo. A nejméně oblíbené město v Kanadě? Hmm, takhle, zase v tolika městech jsem nebyl a když bych považoval ty velký města, tak jsem byl Vancouver, Montreal, Ottawa a Lib jako každý město má něco do sebe, no. Ono v Kanadě se mluví anglický. A hlavně mě, těch měst tam tolik jako není, ono tam máš jako několik velkých měst, ještě tam máš mimo ty zmiňovaní, máš ještě i Calgary, Edmonton, možná Quebec. A to vícem je víceméně všechno, jo, protože ona, většina těch obyvatel, jinak Kanada má mimochodem 38 milionů obyvatel aktuálně, je to druhá největší země na světě a v porovnání s, s Amerikou, s jejíma sousedama, který mají 300 milionů lidí, jo, takže to je nějakých skoro 10% populace na to obrovský území a všechno je to vlastně v tom příhraničí. No. No, jsi. Ty jsi právě zmínil ten Montreal, to mě zaujalo, protože to je město, které je v té části Kanady, kde se mluví francouzsky, jo, přesně tak. E, jako je Quebec a mm -hmm. tak dál. Ty jsi víc strávil v té anglicky mluvící části nebo v té francouzskou mluvící? Nicméně všechny je všechny části anglicky mluvící. V Montrálu jsem byl akorát na vejletě uh, na dvě noci. S, uh, s kamarádem jsme tam byli, jsme jeli právě do Otavy a do Montrálu. A o Montrálu se říká, nebo Montréal je spíš celkově uh, ta, východní část je víc taková evropská, takže když tam člověk přejde, tak to víc připomíná města typu Paříž a podobně. Vůbec je třeba ta architektura, vůbec i ta kultura. A ta mentalita těch lidí a ta francouzština tam opravdu dominuje, jo? lidi, lidi očekávají, že aspoň z tebe vypadne nějaký francouzský slovo. Jsou schopni se s tebou úplně jako nebavit, když je třeba aspoň nepozdravíš, nebo nepoužíváš nějaký základní fráze. A to, no, hodně lidí třeba z Toronto tam jezdí, mladých lidí, za, za zábavou, protože tam jsou pro ně daleko lepší, daleko lepší party a bary a tak. Že třeba v, uh, obecně bych řekl, že v Kanadě jsou dost přísní zákony, co se týče pítí alkoholu, ať už vůbec samotný prodej, který je regulovaný skrz vládou vlastněný liquor story, tak vůbec si, že v Torontu se, já nevím, bary zavírají v jednu hodinu, ve dvě hodiny ráno. Jo, není to jako u nás, kdy <laughs> můžeš někde být ráno do 6 do 7 rána. Takže v Kanadě si na benzíně prostě pivo nekoupím. Ne, čistě opravdu v těch licencovaných uh, liquor storech, no. No a to je trošku zvláštní, protože Kanada je země, kde marihuana je legální. To je pravda, to je právě docela jako zajímavý paradox. A to mě dost teda překvapilo konkrétně ve Vancouveru, kde si myslím, že to je dost uh, otevřený, jo, a ač je to něco, co mi jako lože nevadí, ale dlouho jsem si zvykal na to, že když uh, jdeš prostě po ulici a je úplně normální, že to všude je prostě cítí. Jo a druhá věc ještě, takže je tam dost jako rozšíření, ale spíš po té stránce uh, po těch jako těch zdravotních, jako jak to říká, ty zdravotní účely. No pod to se schovává úplně všechno, pod ty <laughs> Přesně tak, protože třeba když jdeš do Amsterdamu, tak tam je to spíš takový to rekreační, že tam jdeš do toho coffee shopu, tam kávičku a k tomu si tam můžeš dát něco jiného. Když to v, v Kanadě, tam jdeš množně do těch, jmenuji jako dispensary store, kde ty si to vlastně můžeš legálně zakoupit, ve většině případech tam musí zaregistrovat, vyplnit nějaký formulář a napsat tam důvod, proč vlastně to potřebuješ. Jo? dá se říct, že ten Montreal je takový jako centrum zábavy, noční zábavy v té Kanadě, že opravdu tam si jezdí. Pe. Montreal je slavný jako barama, různýma klubama, je to jediné město, kde je to takhle rozšířené. E, jako pro lidi, kteří bydlejí třeba v Otavě, v Torontu samozřejmě, jo. Ale ne, <laughs> že Kanada je obrovská, takže... No to mě vede k dopravě. Když přejdu hmm. do Kanady a řeknu si, dobře, nechci stopovat, chci jezdit nějak normálně, tak si bys doporučil? Autobusy, vlaky nebo půjčit si auto? Rozhodně okay. auto, no. buď koupit, učit, co je teda asi největší takový možná taková velká negativa, negativum na britský kolumbi jako samotný provinci, tak je dost vysoký pojištění za auto, jo, který může vycházet třeba na 250 kanadských dolarů, což může být opravdu 4 45 tisíce korun. Jo, takže teď mám kamarádku, která si asi dva dny zpátky kupovala je ten velký trak nějakého Nissana, jako fakt pěkný auto a ona za rok zaplatí na tom povinném ručení víc než za kolik to auto. Trošku přehnaný, takže to je možná lepší se opravdu to auto půjčit. Jo, jako znám lidi, kteří třeba tím, že když bydlíš v downtownu, tak ani auto nepotřebuješ, když docházíš pěšky do práce nebo jezdíš městskou hromadnou dopravou. A měl jsem kamaráda, který si každý víkend půjčoval auto a vycházelo to daleko levnější, než to auto vlastnit a používat jenom o těch víkendech. A jinak jako rozhodně, tím, že Kanada je obrovská, tak tam jako nejde úplně spoléhat na taky spoje vlaku a autobusu, takže rozhodně půjčit se auto, koupit se auto nebo dát se s někým dohromady, kdo auto má. Vnitrostátní lety, je to populární, lítají hodně Kanaděny v rámci vlastní země? Jako, jo, rozhodně, rozhodně. Je to tam daleko jako standardnější než u nás. U nás to samozřejmě není tak jako rozšířený. Jako... Tak jako nepamatuju si, kdy jsem naposledy letěl do Ostravy, jako... <laughs> pravda, ale ty, když třeba si ve Vancouveru, tak jako na několikrát denně lítá se Otava. Jako rozhodně, rozhodně. A tak tím, tím, že je třeba spousta lidí, že jo, lítá, lítá za prací mezi vlastně uh, spíš třeba Calgary, Edmontonem a tu třeba tu, tu západní části, tak i mezi třeba tím východním pobřeží. Jako rozhodně. Ty letenky nejsou až tak levný, jak, jak, by třeba člověk jako očekával. třeba člověka překvapí, kolik ty lety vycházejí, když třeba chce letět do Toronto. Orientačně? I když ono, takhle, ono to není jako zas tak blízko, ono se řekne vnitrosádní let, ale ono to je pomalu, když člověk letí tady přes, přes celou Evropu. No. Ale orientačně pár dolarů, no, nevím, tři, čtyři, tisíc, možná jedna cesta. Kolik je ten kanadský dolar na koruny? Teďka na necelých 17 korun. Klesnul dost za posledních pár měsíců. Je lepší měnit tady v Čechách nebo až v Kanadě? Hmm, když bys tam měl cestovat? Když bys tam měl cestovat, tak bych asi doporučil používat nějakou třeba platební kartu, no. Protože než jako směnit, no. Kanada je teda příkladem země, kde téměř všichni platí platební kartou a hotovost vidíš minimálně? Rozhodně, rozhodně. Já co mě teda trošku třeba štvená, když bych se mohl teda postižovat na venku, ale to by možná Do bylo toho, na, na, celou Kanadu, tak tam je prostě běžný, že lidi nemají doma pračku. No, takže tam máš vždycky bydlíš v tom baráku a dole v basementu máš sdílenou prádelu. Jo, kde tam pořád ve většině případech, takhle hážeš ty, ty čtvrťáky a ty dolary a dvou dolarovky. Některé nové pračky už mají normálně, uh, musíš platit kartou, ale ve většině případech musíš platit těma mincema. Takže to je jedinej, uh, jediná situace, kdy já používám uh, hotovost cash. No, takže normálně nikdy nepoužívám, takže já vždycky akorát <laughs> si vyberu nějakou bankovku jdu si něco koupit do obchodu a ještě vždycky poprosím, jestli mi tam můžou takhle vysázet, já nevím, jedno dolarovky a čtvrtáky, abych neměl na jedno praní, ale možná třeba na dvě, na tři. Takže to je jediný důvod, kdy třeba ty používáš cash. No. A je v Kanadě populární třeba, že si lidi řeknou, hele, budeme prát, jo, všichni toho máme málo, dáme to dohromady, vypadem to společně. Asi ne, asi ne, neřekl bych. Nebo aspoň my jsme to tak nikdy nedělali se spolubydlícíma. Vraťme <laughs> se ještě k té dopravě. Autobusy, vlak, co je lepší volit? Tak záleží, kam jedeš. Jako Kanada má uh, dost populárně třeba je vlastně napříč, napříč celou Kanadou, to je vlastně ta, ta, hlavní železnice, což mě teda jednou překvapilo, když jsem, jsme se jeli do kanadských rokýs, tak mě až jako překvapilo, jak moc to bylo frekventovaný. Mně přišlo, že ta, ta cesta vede samozřejmě podél, té žele, železnice a ve většině případech opravdu vidíš, jak to jezdí tam a zpátky a hlavně ty nákladní vlaky jsou ty několika, několika Takže v tomhle, v tomhle směru, jo, ale tím, že tam jsou ty, ty, vzdálenosti tak obrovský, tak, tak bych řekl, že spíš ty autobusy, protože ty vlaky taky nejezdí jako všude. Tam je spíš ta hlavní, ta hlavní tepna železniční, ale jinak spíš jako letět nebo se s někým svíst nebo tím autem. No. Kdyby si měl vymenovat tři místa, které v Kanadě by si doporučil na první návštěvu, který prostě nevynechat, ale takový ty top tři, co by to podle tebe bylo? Já si myslím rozhodně ten Vancouver a hlavně by to byla asi lokalita, kam bys, kam bys jako přiletěl na tom západním pobřeží, takže rozhodně bych tam strávil den, dva, tři, protože to město je fakt krásný a dá se podniknout pár letů přímo, přímo v rámci Vancouveru nebo v toho blízkého okolí. No a pak rozhodně kanadský Rockies, jo, který jsou samozřejmě nejznámější, nejkrásnější a kam jsem se teda, teda já dostal asi až po půl roce, co jsem byl teďka na tom západním pobřeží a... I, kolem Vancouveru máš jako krásné hory, krásnou přírodu, ať už hned vedle Vancouveru nebo Skvomiš, což já asi hodinu od Vancouveru, nebo pak Whistler, kde jsou taky krásné hory, ale když jsme pak přijeli do těch Rockies, tak jsem jako fakt žasnul, jak, jak hlavně ty hory jsou obrovský. ty prostě jedeš tím autem a takhle před tebou se to tam jako vytyčí. No je to prostě nádherný. Takže všechny ty tvé oblíbené body jsou spíš na tom západě? Rozhodně. rozhodně. Mě baví ta příroda. Než, než, třeba města. No. Takže rozhodně hory, jezera, řeky. Mezi ty nejznámější národní parky Kanady patří jednoznačně Banff a Jasper. Přesně, to je vlastně v rámci jedné oblasti. Takže když si... je porovnáš, tak je, dá se říct, že tě nějaký oslovuje víc. Takhle, tím, že to je v jedné oblasti, tak pokud máš čas, tak pravděpodobně navštívíš jako oboje. Jo, pokud, pokud bys měl, pár dní, nevím, šest, Dní, tak pravděpodobně si třeba vybereš jenom jeden, ale pokud tam jedeš na ty dva, dva týdny třeba, tak stíneš asi všechno. Takže tam je vlastně Bán Jasper, ještě pak Mount Robson, takže těch míst tam je jako víc, víc a jako rozhodně, rozhodně za to je navštívit. Kolikrát se setkal s medvědem ve volné přírodě? Asi dvakrát nebo třikrát, jenom teda z auta, možná naštěstí. Nebyl to teda ten velký grizzly, ale spíš takový ty menší, menší černý medvědi, ale jinak jako medvědi tam jsou uh, běžně, se, se, dají potkat i třeba v přírodě, často uh, se dají třeba zaregistrovat na, na, Facebooku nebo na, nebo na nějakých spravodajských severech, kdy třeba cyklista nebo nějaký běžec potkal medvěda. A hodně lidí je běžný, že tam normálně mají u sebe spreje proti medvědům, kterým ho údajně může postříkat. A nebo lidi nosí rolničky, který by ty uh, medvědy měly zahnat. Já si pamatuju, že když jsem právě jel autem po silnici jednoho z těch národních parků, tak jsem měl takový jako dlouhý zatáčky a viděl jsem medvědy, takovou rodinku, mm -hmm. jak sbírají borůvky. A nějakých 200 metrů za tou zatáčkou jsem viděl rodinku, nějaký kanaděny, jak sbírají borůvky a jdou si naproti. si právě říkal, jako až se setkáš. že jo. Každopádně, když jedeš do Kanady, do národních parků, za přírodou, za zví zvířatama, tak uh, jaké jsou ty nejpopulárnější, nejoblíbenější zvířata, za kterými se jezdí do té Kanady, kromě medvědů? Jak říkáš, rozhodně medvědi a potom často jsou vidět, uh, teď si nesmím abych to nepřeložil špatně, elk, já nevím, jestli to jsou, to nejsou, to jsou podle mě takový ty velký jeleni, Jo, vypadá to jako sob, jelen... Jo, jo, právě já jsem nechtěl říct to slovo sob, protože kdybych se mýlil, tak... Který se lehce a... stříže s losem. Asi jo, mě, mě se v tom smyslu, taky ten jako obrovský, obrovský, hmm. – Paroháč. – Paroháč, yes. správně. <laughs> a co ty bobři? Protože já mám Kanadu jako hrozně spojenou s bobrama. To je vlastně národní zvíře, bobr. Takže bobři se říkají, že jsou pracovití. Že budou že, ty hráze a což, yes. takže Kanada to tak přijala jako by za svý, že ty Kanaděni jsou taky, taky pracovití. Tam dokonce značka Roots, což je jako kanadská outdoorová značka, která má právě ve znaku toho bobra. Takže i bobr se dá vidět, v parku jsem ho viděl jednou opravdu zajímavý zvíře, a s tím velkým ocasem. Takže <laughs> jsi schopen tam vidět jako hodně, hodně těch, těch zvířat. Je tam dost i pum, údajně, což už je, ještě je horší, jak medvědi. Uže medvědi nemají potřebu tě jako lovit, ale tím, že puma je kočkovitá šelma, která buď tě chce ulovit, nebo si s tebou chce tak pohrát. Takže je běžný, že i třeba pumy můžou právě útočit na děti u nějakých třeba škol v nějakých oblastech a tak. Ty jsi říkal, že kanaděni jsou pracovití. Uh, jsou i hrdí na to, že jsou kanaděni? Já bych řekl, že rozhodně, rozhodně. Takhle, já jsem víc kanaděnů jsem poznal, když jsem byl v Torontu, kde jsem opravdu byl obklopený 99% a asi možná i víc kanaděnama. Vancouver, Vancouver je v tomhle takový uh, trošku zvláštní, protože je velmi multikulturní, jo, takže se často může stát, že přejdeš do Vancouveru a po nějaké době si říkáš, jakože, kde jsou vlastně ty, ty kanaděni. Protože <laughs> tam, tím, že tam jsou lidi z celého světa, takhle přirozeně se lidi přijíždějí do Toronta a Vancouveru. To jsou ty největší jako destinace pro uh, emigranty, když tak řeknu. Že hlavně v Kanadě imigrant normálně pozitivní slovo, není to jako třeba u nás v Čechách nebo v Evropě. Takže uh, Kanada je uh, vlastně stojí na, vůbec na imigraci a na těch při, přistěhovalcích. Jsou tam lidi z celého světa. A kteří se, většina z nich se právě rozhodne zůstat a stávají se Kanaděni, jo, takže spousta lidí tam je třeba pár let, nebo je to nějaká první generace, druhá generace a pak rozhodně i ty lidi jsou asi hrdí, že jsou Kanaděni, ale když bych se podívali na ty víc Kanaděny, kteří tam jsou teda delší dobu, tak, tak bych řekl, že rozhodně, jako Kanada, Kanada je, je, je skvělá země a myslím si, že jsou rádi, že jsou Kanaděni. Tohle je docela možná se s nimi někdy setkal. Uh, že když potkáš, nebo můžeš je třeba do Asie a potkáš nějakého backpackera, že často mají právě na batušku kanadskou vlaječku. Jo, protože tím přízvukem lidi jsou schopni často poznat, že jsou ze Severní Ameriky, protože samozřejmě ten uh, přízvuk je naprosto odlišný od třeba australského, zelandského nebo anglického, skotského a podobně irského. Takže oni vlastně tou vlaječkou se snaží říct, ne, že jsem Kanaďan, ale nejsem Američan takže se spíš takhle snaží jako distancovat od, od, američanů. Je nějaký stereotyp, který se o Kanadě říká, nebo něco, co si jako lidi myslejí, že je takhle a přitom tak není, který by se jako chtěl zbořit? Jako, asi, asi ten jako hlavní stereotyp mě napadlo, že se říká, že jsou kanaděni hrozně jako milí a hodní a že často říkají jako sorry a že se jako omlouvají a že já nevím, ti do cesty a hned jako se umluví. což se tomu hodně lidi možná trošku smějí, nebo třeba hodně v Americe. A on, na druhou stranu si myslím, že to je, že to je zase hezký, jo? že ty lidi jsou více třeba respektují, nebo jsou k sobě, k sobě takový milejší. Takže tohle bych asi úplně nebortil, že to je mýtus, je to asi pravda, ale v tom pozitivním smyslu. Uh, taky se říká, že Kanaděni jezdí hodně na koních, což je taky, ne úplně na ten Vancouveru, ale ale taky jsem viděl pár třeba fotek videí, kde mimo, mimo Vancouver v těch, v těch menších oblastech tam opravdu policajti jezdí na koních a zajedou si třeba do Tim Hortons nebo McDonald's na kafe na koni a tak. Takže... Jo, to jsou ty slavné fotografie, které taky viděl na internetu. A mě spousta Kanaděnů přesvědčovalo, že prostě javorový syrup je věc, kterou mají doma všichni Kanaděni a že to všichni mají rádi. Je to tak nebo ne? Je to tak určitě. Tam jsou schopni si dávat javorové syrupy na pizzu. Což jsem nikdy neskoušel, nemám úplně potřebu. <laughs> Máš doma Jaguar Vice City? Nemám. Já moc nesledím. <laughs> dobrá, dobrá. No, když se takhle jako vydáš do té Kanady, hmm. tak jsou oblasti, které jsou dost nepřístupné. Měl jsi možnost proskoumat i nějaký vzdálenější kouty, jako třeba tu severní část, která je vlastně nejméně obydlená. Ještě ne, ještě ne. Neměl jsem tu možnost, ale rozhodně je to něco, co spousta lidí podnikne, který do Kanady vyrazí. A že jedou na sever autem na, do Yukonu, což je vlastně ta nejsevernější provincie a často to právě se dá spojit se, s návštěvou Aliašky, což e, si zase člověk představí jako no, tak jede někam autem, ale z toho z vyprávění opravdu lidi říkají, že jedou třeba tři dny naprosto neosídlenou na oblastí, prostě lesem, jedeš tisíce kilometrů, kde prostě nic není, kde jsou opravdu jenom ty malé besničky a ty osady. A je, je, to, je, to, je, to, fakt zajímavý, jak je ta Kanada obrovská a hlavně tam ztratíš, nebo takhle získáš úplně tu jinou perspektivu o těch vzdálenostech, než třeba máme tady v Evropě. Tak ty jsi se zatím vždycky při návštěvách Kanady zaměřoval na takový ty top destinace, takový ty známější, které jsou vlastně plný návštěvníků, lidí, turistů. Uh, Niagárský Niagarský vodopády si určitě navštívil. Jo, Niagarský vodopády jsem navštívil poprvé teda ve 2014, k, když jsem našli v Americe a my jsme vlastně si půjčili auto s kamarádama a jeli jeli se podívat na negárské vodopády a tam je vlastně možnost se podívat na ty vodopády z té americké strany a taky máš možnost přejít vlastně přes ten Rainbow Bridge na tu kanadskou stranu takže takhle jsem tam byl asi dvě hodiny v Kanadě, byla to taková první návštěva a, a rok na to vlastně jsem se do Kanady vrátil, bez toho ani bych to plánoval a pak jsem tam byl ještě dvakrát Jaká je ošklivější ta strana? Americká, kanadská, výhled na ty vodopády? Samozřejmě a ta americká. <laughs> Oni si to nechtějí přiznat, ale řekl bych, že ta kanadská je hrozně lepší. Když máš možnost, tak rozhodně doporučuji obě možnosti. Jo, pokud můžeš výzově, tam samozřejmě zase musí zažádat teďka nově o tu Estu nebo Etu. Když jsme byli v Americe, tak tam se mnou bylo i pár kamarádů z Mexika, který se teda neodvážili do Kanady, protože se báli, že by je přes ten most nepustili zpátky. Ale pokud ten, tu možnost máš, tak hrozně oboje. A ta kanadská je hezčí, no. Jsou nějaké vodopády, kromě Niagara, které bys doporučil a přitom nejsou tak jako populární v rámci Kanady? Takhle obrovský asi ne, ale těch vodopádů je spousta na, na západním pobřeží, ať už v rámci právě té britské Kolumbie, i třeba v okolí Vancouveru, a, nebo třeba v těch národních parcích. Jak jsi užíval zimu v Kanadě? Byl jsi někde lyžovat, navštívil jsi nějaké střediska nebo místa, které bys doporučil navštívit v zimě? A zimu jsem si popravě moc neužíval, protože jsem, v zimě jsem tam byl minulý rok a já jsem předtím byl tři, tři zimy v řadě na Zelandu, jo, kde je vlastně otočení roční období, takže jsem měl tak asi tři nebo přes tři roky konstantně léto nebo jaro, což bylo velice příjemný, takže už jenom to, že jsem znamená musel absolvovat zimu, tak bylo dost, dost nepříjemný. A ve Vancouveru na jednu stranu je ta zima příjemná v tom, že tam je mírný klima, takže tam nemáš těch 30-40 minus, ale spíš se to pak podobá takovému tomu anglickému počasí, kde je jako pod mrakem a šedivo a může třeba týden, dva jako vyloženě propršet že se často jako vzbudíš, podíváš se z okna a jako ven se ti fakt nechce. Takže tohle bylo prosinec leden, bylo opravdu se jako nepříjemný. Ale když pak jako vycestuješ už jenom hnedka z Vancouveru, kde jsou ty hory, tak tam máš prostě nádherné podmínky, spousta sněhů. Takže velice populární jsou, je samozřejmě lyžování, ale je tam, dost, tam mnoho, mnoho míst. A na sněžnice se hodně chodí, což u nás taky není úplně tak populární. Nebo a možná to ani není potřeba, jo? ale v Kanadě, když jdeš, tak Uh, tam opravdu to sněhu je hodně, takže se nechceš propadnout. A často i třeba ty treky jsou dost jakoby prudký, že to ani jakoby nevyjdeš bez toho, bez toho gripu. No. Takže na, na sněžnice se o ně chodí a hodně taky populární jsou alpy Tak je jako dost dobrý, že si vyšlápneš nahoru uh, na nějaký kopec, jde si je to dolů pak na těch lyžích nebo na splitboardu. Takže to vyžití tam je zase jako skvělý. No. Celoročně. Když uh, čistě rychle srovnáš Nový Zéland a Kanadu, tak co má ten Zéland navíc oproti Kanadě? Co ti tam chybí v té Kanadě? Je něco takového, nebo se to nedá? Když bych to tak. Kanada bych řekl, že, tak, že má nádhernou přírodu, ale když bych to tak zjednodušil, tak mi to přijde, že je to pak dost podobný, jo? že Jsou to pořád nádherné jezera, nádherné řeky, nádherné lesy, opravdu fakt krásná, čistá, nedočená příroda, kterou má Zéland taky. Ale Zeland má navíc, je, je daleko rozmanitější, jo. tam tím, že Zeland je ostrov, to už je jedna věc, takže tam máš i ty tropické oblasti. Je tam několik sopek, takže tam máš, takže tam můžeš jít na sopky a je, je daleko rozmanitější ten Zeland, jako rozhodně, takže. A kde jsou hezčí holky? V Kanadě. Slyšeli jste pak, první první že ne, ne, že by v Kanadě byl hezčí holky, spíš na, na zelené nejsou hezčí <laughs> na nejsou hezčí ne, ne. A nejhezčí jsou ve venku v A v Praze. <laughs> Slyšeli jste první část našeho cestovatelského podcastu Kengelo klubu s Petrem Horákem. Vítejte u druhé části našeho cestovatelského podcastu s Petrem Horákem, kde si povídáme o Kanadě. Začneme gastronomii, na to jsme úplně zapomněli. Ty jsi říkal, že Kanada má nějaké jednotypické jídlo, nějaké takové národní. Já bych řekl, že je fakt jenom jedno, no. A to je takzvaný putín, což nevím, jestli to někdo slyšel nebo měl, ale to, je, to jsou podobně pečený nebo smažený brambory, jo, který máš ve většinu případů v nějakém sáčku nebo v nějaký papírový taštičce, a máš to právě politi nějakou omáčkou a masem. Jo, takže taková junk, junk mňamka. A to je podle mě jediný, no. A pak jsou takový ty asi variace možná s tím javorovým syrupem zmiňovaným. Ale potom bych řekl, tím, tím že Kanada jako nemá tak dlouhou historii, jo, a tím, že je teďka dost multikulturní, tak tam právě se dost míchají ty uh, gastronomie z těch jiných zemí, jako třeba hodně azijská nebo, nebo třeba právě východní indická, uh, Je tam třeba hodně Peršanů, Iráčanů, takže tam je to, je to, je to dost pestrý, no. Jaká je taková jako nejpol, nejoblíbenější kuchyně Kanaďanů mladých. Je tam populární veganství a tyhle ty módní styly? Dost populární bych řekl, že je právě ta azijská, japonská, jo. Sushi tam koupíš opravdu na každém rohu a pak hodně jídla typu rámen a, a podobně. To je tam jako i na některých místech fakt stojí fronty, aby tam lidi vůbec mohli jít, jít najíst. Takže bych řekl tenhle, tenhle směr, no. A mně třeba přijde tím, že tam je hodně Zase z těch obyvatel, nových Kanaděnů nebo imigrantů z těchto právě zemí, že ta kuchyně je tam dost na vysoké úrovni. No? Protože když uh, mi přijde tady v Čechách, když na nějakou azijskou kuchyni, tak když bys to porovnal s tou autentickou, tak je to úplně něco jiného, to v té Kanadě tím, že si to asi hodně ty lidi vaří tam sami pro sebe, než jako pro turisty, tak, uh, tak je ta kuchyně dost autentická. No? A je Kanada takovou tou uspěchanou zemí, kde to jídlo je spíš na obtíž, nebo si na to vyhradí ten čas a když se jde na ten oběd nebo na tu večeři. Takže vyhradí čas, no. Tam jsou právě populární hodně ty branče o víkendu. Uh, branče je právě kombinace, že o breakfast a lunch, takže něco něco dopoledne. Takže uh, je to právě pro ty lidi, kteří mají tu pohodovou sobotu a neděli, že si dopoledne jdou na ten branč s přáteli, s rodinou, posedět, popovídat, uh, Viděl jsem tam i pár míst, kde jsou lidi ochotní čekat hodinu, hodinu a půl vůbec před otevíračkou ve frontě, aby vůbec se tam mohli najíst, takže asi nikam nespěchají, když jsou ochotní takhle čekat. McDonaldy, fast foody, smažené kuřata a tak dále. Je to populární nebo to upadá? Řekl bych, že to upadá. Dostám je populární Tim Hortens, což je takový kanadský McDonald's. Spíš teda je to nebo takový mix, mix McDonaldu a levného Starbucksu. Takže tam je hodně právě ta, ta kafe, ale k tomu právě taky ty snídaně, donaty a tak. A k tím, že to je kanadský. Jo, mě, mě, občas přijde, že kanaděni nemusí úplně, nebo nepreferují ty americké společnosti. takže i třeba vidím u McDonaldu, jak tam má vlastně to logo, to žlutý m -ko, tak i v tom žlutém m je taková kanadská vlaječka, asi aby to bylo víc, víc kanadský a, a že mají maso z kanadských kráv a tak, aby vůbec asi ty kanaděni to jako, to jako chtěli ale spíš spíš bych řekl, ne, no. Starbucks je teda na každém rohu, to je jako, to je jako... To je Starbucks jako velmi populární To, jako, to je fakt všude, to je fakt všude. No a když chceš se sehnat jídlo po půlnoci, je velká nabídka v Kanadě? Jo, rozhodně. Rozhodně bych řekl právě tyhle různý ty fast foody, když tak řeknu, nebo, nebo rychlý občerstvení, no tak když pojedu na výlet v Kanadě, vyjedu mimo velký města, je poměrně velká nabídka různých jako restaurací u silnice, anebo se to všechno drží spíš v těch městech? Tam, když jedeš mimo, mimo velký města, tak možná často to třeba známe právě z těch filmů, i třeba z americké, tak v Kanadě to je podobně, že přijdeš do toho města a tam máš vždycky Třeba tu benzinku a na to máš nabalený právě ty Burger Kingy a, a, a Starbucksy a Tim Hortons a McDonaldy a pak taky ty americký uh, motoristy, jak, jak takže bych řekl spíš tímhle směrem, no. A pak asi nějaká místní putika. <laughs> ty jsi narazil na vztah jako Spojených států a Kanady, hmm. uh, je to tak, že Kanadění si dělají srandu ze Spojených států a Američani zase z Kanaděnů, je tam taková ta jakoby sousedská vtipná nevraživost. Hmm. Já bych řekl, že Kanaděni jsou jako obecně vnímaní, vnímaní asi i námi, podle mě všema, že jsou tak vždycky jako ve stínu té Ameriky, protože samozřejmě jako Amerika je, je dominanta vůbec na světové úrovni a tím, že jsou to sousedí, je to taky anglicky mluvící země, je to vlastně ten západní svět, tak mi přijde, trošku tak jako v tom ústraní, takže jako z tohle pohledu by se mohlo říct, že je taková ta druhá země, takže je tam možná trošku ten taková... Ten mladší brácha je jako. Přesně tak, je ten mladší brácha, ale zase jako na druhou stranu, když se podíváš na život v Kanadě, jo, mě třeba zmiňoval jsem několikrát, jak Kanada jako obrovský multikulturní, že občas si říkáš, kde jsou vlastně teda ty kanadě, Kanaděni, že tam vidíš lidi z Jižní Ameriky, Brazílie, Mexiko, lidi z Asie, lidi z, z Iránu, Peršani, lidi z Evropy, lidi opravdu z Číny, z celého světa. Takže tam máš tyhle různé národy, máš tam snad všechny různé jazyky, kultury, náboženství, úplně mix všeho a funguje to. Není tam vůbec cítit žádná uh, jako nenávist, ani ne jako nenávist, to už je dost jako silný, ale vůbec, že bys tam třeba jako neměli rádi, nebo byl tam nějaký jako rasismus, to bych že vůbec. Takže jo, jasný... právě proto mi to často přijde, že to taková utupie, že Kanada je prostě místo, kam se lidi z, z celého světa a každý si tam tak nějak dělá to svoje, to, co chce, ale zároveň respektují ty ostatní, aby zase ty ostatní si dělali, co chtějí. Jo? Nez... A takže když se promiňu, ne, ne, pořádku, že, Když se naopak zase podíváš, což můžeme nějaký úsměvný, ale když se zase podíváš na uh, tu Ameriku, uh, hlavně co se děje poslední, poslední měsíce na ty, na ty, protesty a tyhle věci, tak to je zase úplně opačný extrém. Jo? Takže ono zase, tohle je zase na Kanadě skvělý, vůbec ta kvalita života, ta tolerance, ten respekt, ta harmonie těch lidí a bezpečnost. Jo, a mně to přijde, to souvisí hlavně s tím, že Kanada stojí na imigraci, má otevřenou imigrační politiku. Teď jsem snad čet, uh, statistiku, že z těch 38 milionů lidí snad 80% té populace při, je, vzniklo skrz, skrz imigraci. Jo, Kanada plánuje snad do roku 2100 100 milionů obyvatel. Jo, s, tím, že, s tím, že porodnost je 1,6 aktuálně, což je ty potřebuješ 2,1, aby se aspoň ta populace rostla. Takže to všechno bude závisně na té imigraci. Jo, takže to vůbec, vůbec vlastně ukazuje to, aby ta, ta země rostla po té populační stránce, ale hlavně po té ekonomické. takže proto jsem mi už zmiňoval na začátku, že v Kanadě je slovo imigrant a imigrace pozitivní slovo, že Kanada si tam pouští lidi skrz ten svůj systém, takže lidi, kteří mají samozřejmě čistý trestní rejstřík a lidi, kteří už mají vzdělání, mají pracovní zkušenosti, takže něco umějí, něco mají ty země, co nabídnout, anebo skrz právě ty vzdělávací instituce, kde si ty svoje lidi vychová, že se naučí anglicky a že se naučí něco, co pak pro tu zemi má hodnotu a ty lidi tam dalších 20, 30, 40 let můžou pracovat, platit daně a budovat tu ekonomiku. Takže na tomhle, na tomhle Kanada stojí a takže i právě jak je, tam funguje ta harmonie, tak si myslím, že to právě vychází z toho filtru, koho si tam vůbec pouští. Jo, že se tam nepouští uh, ekonomické migranty nebo lidi, kteří se třeba nechtějí přizpůsobovat, protože zase ty migrační programy jsou nastaveny tak, že to je skrz uh, práci. Takže pokud máš vzdělání, pokud pracuješ, tak je asi větší šance, že se chceš začlenit a musíš se začlenit. Takže tohle je zase prostě skvělý. Označil bys Kanadu za extrémně bezpečnou destinaci v porovnání se světem? Mm. I, i zase v, svět, v těch žebřících vychází, že to je jedna z, nej, z nejbezpečnějších zemí na světě. Nezažil jsi v Kanadě nějaký konflikt nebo okradení nebo něco, co by vlastně jako nahlodávalo? Osobně ne, ale, ale určitě bys jako všude něco bys našel. A jak jsem zmiňoval, Vancouver je uh, nemáš jenom Vancouver downtown, ale máš také ten Lower Mainland, což jsou ty ty nekoneční předměstí, že kde jsou pak třeba čtvrti, které jsou převážně v různých národností, kde třeba ta kriminalita je něco vyšší, ale jinak, jinak jako když jdeš po venku, tak opravdu se cítíš jako bezpečně, no. Co česká komunita a vztah vůbec Čechů, Kanaděnů, popřípadně nějaká česká restaurace? Česká restaurace tam tuším, že je. Na mnoha místech si, si se na ty Plzeň točenou, což je taky zajímavý. Česká komunita tam je dost velká a ten důvod je ten, že hodně Čechům se tam zalíbí, jo, že ten rok jim nestačí v Kanadě, ale chtějí tam buď si prodloužit pobyt, anebo tam chtějí prostě zůstat další dobu. Líbí se jim tam, uh, líbí se jim tam ten život, právě vůbec ta životní úroveň, silná ekonomika a uh, jak tam mezi sebou lidi vycházejí, že tam je prostě taková ta pozitivnější atmosféra než třeba u nás nebo jinde. Takže ta komunita je dost velká a my jsme se tady právě o tom, že bavili přestávci, že tam třeba velice dobře funguje primárně na Facebooku ta, ta komunita, kde si lidi dost pomáhají, raději si, když něco potřebuješ, něco koupit, prodat, nebo přespat u někoho, tak, tak vždycky dostaneš nějakou pomocnou ruku. Takže to je, to je fakt jako super. Když řekneš, jsem z České republiky, jak Kanaděni reagují? Když, když bych vzal... Kdybych, se, kdybych, to vzal po té pracovní stránce, tak obecně ve světě, nebo v Kanadě, ale obecně jsme jako Češi považovaní jak za, za, lidi, kteří jsou jako oblíbení u zaměstnavatelů, protože se prostě snažíme jo, a jsme tak nějak jako spolehliví, takže, takže jsme jako často oblíbení A i třeba na, na, Zelandu, v Austrálii, tak i v Kanadě mezi, mezi, mezi zaměstnavateli. A, takže řekl bych, že ono, je v pozitivním, z hledu. Měl jsi možnost pobývat nějakou dobu v nějaké kanadské domácnosti, nebo třeba jestli jsi chodil s nějakou Kanaďankou a kouknul víc do toho vnitřního života? Hodně Kanaďanů jsem potkal, jak jsem zmiňoval, právě v Torontu, kde jsem, nebo to bylo na předměstí Toronta, kde jsem pracoval 6 měsíců a pak 2 měsíce v příměstském táboře pro děti. Jako máš summer campy v Americe, tak jsou právě i v Kanadě, kteří se dost od Kempu nebo k náboru v Čechách, jo, tam jsou ty kempy opravdu obrovský, kde máš, nevím, 500, 600 třeba dětí a na to tam máš třeba 200, 300 lidí, kteří v těch kempech pracují. Jo? Takže to jsou jako obrovský komunity, kde tam opravdu 99,9% byli lidi Kanaděni. Takže jsem tam udělal spoustu přátel a jak jsou ty lidi opravdu hodný, nápomocný, milý, tak často ti nabízejí věci, které tě až jako překvapí, že třeba ti prostě jen tak nabídnou, jestli, jestli nechceš třeba odvíst nakoupit, nebo skrz kolegyně v práci nás, ani jsme jako neznali, ale asi skrz právě tu kolegyně o nás věděla, že tam my těch pár takzvaných internationals bydlíme, tak nás třeba pozvali na den díku vzdání, prostě k sobě domů, abychom u nich strávili prostě večer a je to hrozně jako hezký, vůbec úplně jiný, jiný než, než, třeba jinde, no. To ti jako Čechovi musí přijít strašně podezřelý, že jo, a divný. Přesně je tak, jo. jo to, na to je, to milej. Přesně tak, to je právě takový to, co máš třeba v Americe, no, v těchto zemích, kde je úplně normální, že se s tebou jen tak někdo začne bavit, jo, že, uh, nevím, čekáte na autobus, tak teď prostě se chtějí bavit, se chtějí seznamovat, jo, jsou opravdu, uh, chtějí se socializovat. Když to v Čechách, když jsi na zastávce a někdo k tebe přistoupí tak a začne se s tebou bavit, osloví tak uh, buď uh, si myslí, že, že tě chce okrást, nebo že ti chce něco prodat. <laughs> <laughs> Než se... Když to v Kanadě prostě jenom si chtějí povídat. No a je to pro nás právě proto, jak říkáš, pozvou tě domů a ty hned, hm, co zatím je, jako, jak je ten postranní úmysl. Ale oni prostě jsou jenom milí a hodní. Uh, Kanaděni se zouvají nebo nezouvají doma? Ty jo, podle nezouvají. Jenom Češi se podle mě Ale no, Abychom... občas je to na škodu. Každopádně... Doma, doma neušpinili, že jo? <laughs> Každopádně, než se dostaneme k otázkám z publika, tak máš mm -hmm. možnost ty položit dotaz, co se Kanady týče. Na tebe? Ano. Já uh, bych spíš položil takový otevřený dotaz, protože mě tohle vždycky zajímá. Ty jsi říkal, že jsi v Kanadě byl ještě k tomu v roce nějaký 2017, tak uh, jaký ty máš třeba, jak na tebe Kanada působila, nebo kdyby se ještě trošku teda do kontextu, jak tam dlouho byl, jak na tebe vůbec způsobila ta země a pak je třeba právě ty lidi? Já jsem Kanadu naštívil dvakrát. Hmm. Jednou jsem měl města, jednou národní parky. Mám na to krásné vzpomínky. Vlastně nemám žádnou negativní vzpomínku. Určitě bych se tam chtěl vrátit. A když se řekne Kanada, tak se mi právě jakoby vybaví hlavně ty národní parky a potom CN Tower v Toronto. Jo, to bylo pro mě jako... Já jsem tam nebyl v roce 2017, ale 2007. 2007. Takže už je to jako delší dobu ale mám na to jednoznačně jenom pěkný vzpomínky. Takže jako Kanada je určitě někde na tom listu, kam bych se znova rád podíval. Byl tady dotaz na víza. Je možnost podat žádosti na více druhů víz a doufat, že aspoň jedna z nich vyjde a člověk se do té Kanady podívá? Jo, super otázka. Různěním, myslím, že je tohle dobré zmínit, protože Kanada je aktuálně dost populární mezi Čechama, Slovákama a samozřejmě lidmi z celého světa. A myslím si, že na té popularitě poroste, ať už z důvodu právě třeba Brexitu a situace v Americe, a teďka třeba jaký dopad bude mít COVID na Austrálii a Zéland. Takže tím, že má Kanada otevřenou imigrační politiku, ona i v době COVIDu oznamuje vlastně nárůsty těch lidí, který očekává. Takže ta imigrační politika je otevřená, což je pozitivní, ale, jak už jsem zmiňoval, má tam ten svůj filtr, který je často frustrující. Jo, že se musíš tomu opravdu dost přizpůsobit po té výzové stránce, nebo že musíš pro někoho pracovat. Je, to často dost utrpení. Jo? Ono dost lidí, tam, co tam chtějí zůstat, chtějí získat trvalý pobyt. A se všema těma lidma, se kterými se bavím, nebo jsem se bavil, tak k tomu trvalému pobytu vede mnoho cest. Ale ve výsledku by to přišlo, že každý si to jako fakt vytrpěl. Takže není to úplně jednoduchý proces. Ale jako stojí to za to. Takže, jak říkám, na jednu stranu je to frustrující a na druhou stranu je to to, co dělá Kanadu Kanadou, jo? že je bezpečná, je tam silná ekonomika a, a prostě funguje ta země jako země. Jo? Takže je dobrý účes zmínit si ty víza, že často dostávám dotaz, že právě někdo chce vyjet do Kanady za prací a co jako dál. Jo? Jenže pak, pak vlastně zjistíme, že těch možností až tolik není, jo? že hlavní možnost, jak jsem zmiňoval, jsou právě ty working holiday víza, pro lidi 18 až 35 let, kde tedy je to taková loterie, jestli vás vylosou nebo nevylosou. A pak druhá možnost je právě studium, jo? ať už na soukromých institucích nebo na veřejných, stá nebo veřejných institucích, jo? který vám dají právě možnost do Kanady legálně vycestovat. A potom jsou teda další možnosti, jak získat víza, které jsou právě teda už pro lidi, kteří v Kanadě jsou, jo? protože samozřejmě i z Čech můžete skrz zaměstnavatele, skrz nabídku na práci žádat, ale ta šance, nebo šance, že vám někdo nabídne tu práci na dálku je dost prostě malá. Jo, tím, že těch lidí tam přijíždí obrovské množství, tak oni často nemají potřebu po Skypeu nabírat někoho tady z Čech. Jo. Pokud teda se nebavíme o nějaký velice specifický, třeba IT pozici a nějakých podobných jako dovednostech, které je nedostatek obecně. Ty sám máš agenturu nebo se specializuješ na dostávání vlastně studentů a pracovníků z Čech do Kanady? Jo. Tady vlastně můžeš pomoct? Jo, přesně tak, ono možná dobrý to zmínit, abychom to taky uvedli trošku do kontextu. Takže já aktuálně jsem ve Vancouveru nějaký rok a půl a s tím, že jsem začal pracovat pro cestovní agenturu, jo, což byl můj asi dvouletý cíl, tím, že jsem chtěl spojit... Práci, cestování, život v zahraničí a věděl jsem, že mi to dá trošku možnosti uh, právě cestovat, uh, což dohodobě chci. A právě ta agentura, pro kterou pracuji, tak i spolupracuje s místníma školama ve Vancouveru, ale i po celé Kanadě, právě soukromé instituce, veřejné instituce. A my právě teda zprostředkováváme ty studijní uh, programy, jo, na základě kterých ty ještě můžeš získat i pracovní víza. A potom třeba přijde nějaký další víza. Jo, takže, takže tímhle já se aktuálně zabývám. zaměřuju se primárně teďka na český a slovenský trh. Jo, a ta právě asi ne, naše největší, nebo tam moje největší uh, silná stránka je to, že tam sami žijeme a sami právě víme, jak vůbec je život v Kanadě, uh, jaká je tam aktuální situace, vůbec třeba po tom pracovním trhu nebo těch uh, imigračních věcech. Protože jsem velice rychle právě přišel na to, že se budu muset vzdělat v těch imigračních záležitostech, protože právě mnoho lidí tam chce dlouhodobě zůstat. Jo? Takže oni už právě řeknou, chtějí do Kanady a přemýšlí o tom, že by tam třeba delší byli. Jo? Nebo to jsou lidi, kteří vyloženě chtějí prostě imigrovat do Kanady a hledají tu cestu. Jo? Takže potřeba znát tyhle souvislosti nebo spolupracuji, mám dvě kolegy, někteří vyloženě dělají jako imigrační poradenství a pomáhají s těma vízama, takže tímhle se na denním pořádku zabývám, protože já bych se dostal k tomu tvýmu dotazu. Takže pokud jsi tady v Čechách, tak bych řekl, že pro tebe jsou dvě možnosti, jo, working holiday víza nebo work and study, což je tedy skrze školu. Obě má svoje výhody, nevýhody, to už je pak potřeba, potřeba porovnat, ale spíše pak potřeba se koukat na to, jaký možnosti to, ti to otevře v Kanadě. A když tam chceš dlouhodobě zůstávat, tak jaký, na jaký další víza můžeš přecházet. Jo? Co se zase odvíjí od tvýho věku, pracovní zkušenosti, vzdělání, nějakých dovedností a tak dále, jo? Takže to je takový složitější proces, kterým, kterým se prosím musí projít, no. Ne, ne, není nic jako pracovní víza, o který bys jen tak zažádal a získal je. Takže čistě tenhle pracovní program pro mladé lidi 18 až 35 let a nebo skrz právě třeba studium, protože pak jsou ty další vízové možnosti o který teda může žádat, až seš jako je v Kanadě, no? V kterých je třeba další dva, tři, čtyři třeba cesty. Takže tak klasický s... pracovní víza do Kanady prostě nejsou. nejsou. Jaké jsou náklady na to, aby si ve Vancouveru žil měsíc? Kolik to je taky, dobrý dotaz. Uh, s tím, že takhle, tím, že jsem bydlel v Torontu, tak se právě házelo hodně špíny na Vancouver, že to je nejdražší město v Kanadě, což je asi teda pravda, když si to porovnáš. Akorát mě třeba zarazilo, když jsem po delší době, půl roku zpátky, na podzim 2019, navštívil Prahu, tak mě jako překvapilo, že když, já nevím, jdeš do restaurace, kavárny a podíváš se na ceny tady v Praze, jo, tak mi přijde, že jsou dost podobný cenám v Vancouveru. To se mi potraviny v obchodech, ovoce, zelenina, maso, běžné věci. Uh, Nájmy teda nemám přehled, jaký jsou v Praze, s tím, že teda pokud se bavíme o Vancouveru, tak uh, lidi často žijou nebo vyberou si třeba právě downtown, což je jako nejlepší, tam jsou třeba dvě, tři nejlepší jako lokality, jo, to je, kdyby byl prostě tady nebo u Václaváku, ne někde třeba na Černáku nebo na Ukraji, takže mě ty ceny jako přijou dost což je jako zajímavý, s tím, že mini, s minimální bzou jsi schopen se dostat na třeba 55, 60 tisíc, Korun měsíčně na Český. Jo, takže ta, ta kupní síla úplně někde jinde, ale s těma nákladama, samozřejmě, se to právě odvíjí od největší položky, což je ubytování, kde tedy ty většinou lidi žijou ve sdílených bytech, jo, kde jsou třeba dvě ložnice a jednu ložnici máš ty, buď jsi sám nebo v páru, a ve druhé ložnici je zase někdo taky samostatně nebo, nebo, v páru a sdílíte ty společní prostory. Takže takový prostě ideální bydlení pro mladého člověka. Kde jsi teda schopen sehnat bydlení od řekněme 500 kanadských dolarů na měsíc, což může být okolo 8000, 8500 korun, až po třeba 9 000, nebo třeba ne 9 000, ale 900 dolarů, což může být třeba 15 16000 16 000 měsíčně. Jo? S tím, že telefon 50 dolarů měsíčně, když budeš každý den a MHDčkem 100 dolarů měsíčně a jídlo 300, 400, takže si myslím, že do 15 set jsi jako schopen mít pokryty ty základní náklady. Takže tak pak když se to se jsem, počteš na český koruny, tak... Takže třeba 25, 30 tisíc je jako, je jako reálný. No jsem říkal, v... když chceš jít jako do restaurací, barů na pivo, tak to je samozřejmě trošku dražší než, než v Čechách, tak to už jsou ta zábava. A nebo pak je i docela velká položka právě to auto. Vůbec to samotné pojištění, které je třeba 250 dolarů měsíčně a vůbec, že pohoná a tak. Ty jsi zmiňoval nějakých 300-400 dolarů na jídlo měsíčně. Hmm. Počítáš s tím, že si člověk vaří doma, a nebo se stravuje venku? Doma. <laughs> Nějaký... <laughs> tak Takhle, jsem... Tím, že ještě přišla ta tak, korona, tak se člověk jako hodně musel jako i uskromnit, jo, což mě teda pak přišlo zajímavý, že jak ono nebylo vůbec jako kam chodit, tím, že bylo všechno zavřeno, tak mi přišlo pak právě zajímavý, že když jsem se podíval na svůj výpis uh, z účtu, že kolik člověk vlastně jako u, vůbec neutratí, jo? že si jdeš koupit ovoci, zaninu, nějaký základní potraviny, zaplatíš ten nájem a jako ty náklady se dají jako dosnížit, ale pak se to odvíjí od té prostě od zábavy. Jak přesně funguje spolupráce tebe, agentury pro Čechy a Slováky, kteří hmm. chtějí jet do Kanady? Jo. Takže jo, dobrá otázka. V první fázi, tím, že mi často lidi napíšou, můžeš mi poslat nějaké školy tady v tom oboru a ve Vancouveru, aby se na to mohli podívat. Jo, tak to je věc, která se řeší většinou až poslední, protože z toho mýho pohledu je právě základem nebo tím prvním krokem vůbec zjistit ten tvůj záměr, proč chceš jet do Kanady, jak dlouho tam chceš být co tím chceš získat, co ti to má dát a vůbec vůbec zmapovat tu, tím, jak nad tím přemýšlíš jo, a tím, že se o tom pobavíme, tak ty vlastně a řeknu ti ty souvislosti a ty, ty pravidla, ty možnosti, tak třeba pak si dokážeš udělat sám větší obrázek o těch svých plánech, no a na základě toho si vůbec podíváme na ty výzový možnosti, když bychom viděli, že studium je cesta, jak do Kanady, tak se právě musí zvážit zase, jestli jít přes nějakou soukromou školu nebo veřejnou školu, protože každá má zase svoje pro a proti, jestli jít přes roční program, dvouletý program, zase to má svoje proti, podívat se na tvůj background, to znamená vzdělání věk, pracovní zkušenosti a všechny tyhle věci. A pak až v tom dalším kroku, my se vlastně dostaneme k nějakým konkrétním školám, programům a společně nějak vybereme tu nejlepší cestu a pak nejlepší program, školu pro tebe, která pro sebe vyho vyhovat těm preferencím a tomu záměru, jo. A tím, že my spolupracujeme napřímo s těma školama, tak uh, pomáháme vlastně s tím celým přijímacím řízením, vůbec přijetí do školy, vyplnění přihlášky a pak i asistence se žádostí o víza, jo, a potom vůbec uh, ten servis před odletem a během Kanady, jo? protože je fajn právě, že my tam jsme přímo v Kanadě, protože je asi daleko větší šance, že se ti přihodí nějaký problém uh, v Kanadě než, než před odletem, takže je fajn, že se tam můžeš od někoho přijít. A co bych ještě rád zmínil, je to, jak vůbec funguje to partnerství mezi školama a agenturama v Kanadě, což je jeden z těch velkých důvodů, proč jsem se do toho pustil. A to je to, že ty vlastně vždycky to, to studium platíš přímo škole a Oni až pak nás vlastně nám vyplácí odměnu. Jo? S tím, že ta naše spolupráce nemá negativní dopad na ty ceny za studium. U státních škol nebo těch veřejných škol Ty jsou ty ceny stejný. U soukromých škol máme ve většině případech možnost e, zařídit vlastně i levnější ceny. Jo? Protože Proč to je tak nastavený, Je to, že Kanada je zase otevřená imigrantům, otevřená mezinárodním studentům, mezinárodním studentům ze dvou důvodů. Jo? Je to pro ně obrovský přísun peněz necelých 70 miliard dolarů ročně. Takže ať už ty lidi tam přijedou, nechají tam peníze, anebo si právě vychovávají další nový Kanaděny. Jo? Takže Kanada je velice otevřená mezinárodním studentům a ideálně chtějí studenty z celého světa. Jo? Jenže ty samotné školy nejsou schopné se snažit tady v Praze promovat svoji školu, aby tam šli lidi studovat. Takže pro ně to víceméně znamená kompletní outsourcing toho sales, marketing, customer service, ten recruitment a podobně. A je to i pro ně jako finančně nákladnější. Jo? Takže u třeba nějakých soukromých škol, ty, když je oslovíš napřímo, tak, tak cena může být daleko vyšší než třeba přes nás, protože oni to často třeba řešit vůbec nechtějí, tyhle registrace. Jo, takže, takhle to jsou, takže takhle funguje ta spolupráce, což je super jako pro, pro studenta, že získáš nějaké řešení na míru, vlastně kompletní, kompletní pomoc s celým tím procesem a ještě na tom pravděpodobně ušetříš. Takže to je super. Tak co se týče studia, je možné studovat magistra nebo i PhD, nějaké další programy. A agentura, pro kterou pracuješ, se specializuje pouze na studium v Britské Kolumbii, nebo po celé Kanadě? Mm -hmm. Tak je dobrá otázka. Uh, ta spolupráce je už teďka nastavená se školama víceméně po celé Kanadě. Jo, samozřejmě, uh, ty lepší spolupráce jsou v Kanadě nebo přímo ve Vancouveru, protože tam ta, ta spolupráce je osobní. takže... Já přímo znám ty lidi, se kterými spolupracuju nebo ty školy, chodím do nich, navštěvuje, takže je znám o něco líp. Nicméně, uh, už teď máme možnost spolupracovat víceméně s, skoro s jakoukoliv školou v Kanadě. Jo? Takže, takže to je jedna věc a pak co se týče toho studia, tak uh, tam je zase potřeba se podívat na vůbec uh, studium podle toho tvého záměru, protože většina těch programů jsou třeba certifikáty, což je roční program nebo diploma program, dovolitý programy, nebo je možnost studovat i třeba bakaláře. Co se týče těch magisterských programů nebo PhD, tak samozřejmě ta možnost tam je taky, ale tam už je potřeba to teda řešit individuálně, protože třeba už tam může být trošku složitější bez ten přijímací proces, jaké třeba ta škola má nároky na toho studenta. A pak v některých případech je třeba to studium může být něco, něco jako nákladnější, takže i potřeba samozřejmě brát v tohle v úvahu. No, protože ještě, ještě abych to doplnil, protože tady jsou často, často je několik jako uhlů, ze kterých se dá vůbec na to studium a na ty, ty výzové možnosti podívat a jedno je, že když přímo po tom studiu, který chceš, aby ti něco dalo a abys tam mohl třeba najít práci a pak třeba získat trvalý pobyt a nebo je pak jakoby druhá cesta, kde ty můžeš teraz zmapovat cestu, která ti umožní v Kanadě dlouhodobě zůstat, získat trvalý pobyt, najít práci, pracovat, nabírat pracovní zkušenosti a potom třeba to pracu, tu, tu školu dodělat později. Jo, třeba právě to Master's nebo PhD, protože budeš mít třeba větší uh, představu o tom, co vůbec chceš v Kanadě dál jako dělat uh, uh, v reakci na ten uh, pracovní trh a poptávku, a hlavně jako. Uh, resident máš nárok na domestic prices, který jsou poloviční, třetinový, čtvrtinový v některých případech, což je taky příjemný. A můžeš to dělat, třeba už při práci part-time bokem. Je pravda, že v Kanadě ten hokej je opravdu tak populární, že jsou to <laughs> hokejoví fanatici, fanoučci. Ale <laughs> jako je to tam sport číslo jedna a stejně jako u nás se hraje fotbal, že děti si chodí tam kopat, kopat za barák a každý je tady fotbalista, tak v Kanadě je, je prostě každý hokejista. Jo, každá vesnice, nebo městečko má nějaký plácek, rybník, nebo i prostě halu v rámci třeba školy. Takže rozhodně je to tam jeden z těch předních sportů. Pak a mezi těma původ, když to řeknu, původnějšíma kanaděnama, těch, těch, který pochází jako primárně z Anglie, tak samozřejmě, ale teď je, že i Kanada dost ovlivněná. I basketbal je dost velký, právě Toronto Raptors vyhráli vlastně ten celou tu americkou že, soutěž, což je jako pro ně obrovský úspěch. v Torontu i baseball je dost populární, tam taky je to vlastně možná jediný tým, který hraje tu, tu Major League americkou, ale jinak jako Kanada 100% jo. Jo. spíš bych řekl, teda možná víc populární třeba asi v Montrealu, v Otavě, v Torontu asi taky, ale spíš v těchto zemích, které jsou víc hokejový, než třeba právě Vancouver, kde už je to víc mixlí těma těma jinýma národnostma a třeba tam taky to. Je nějaké místo v Kanadě, které si doposavat nenavštívil, ale máš jednoznačně v plánu ho navštívit? Rozně ten Yukon, o kterém jsme se bavili dřív, to je že právě ta severní a, provincie Kanady s tím a, to spojit právě třeba s návštěvou Aljašky a poznat i právě tuhle odlehlejší oblast, jo, kde si to asi často do, dokážeme těžko představit, ale právě z těch a, odznámých, co tak slýchávám, tak a, za prý ty vzdálenosti a to, že je člověk opravdu úplně mimo civilizaci, kde prostě nic není, tak, tak to musí být jako dost zajímavý, no. Nějaká stavba, kterou by si chtěl v Kanadě vidět a neviděl jsi? Stavba? Stavba asi ne. A nějakou, kterou jsi viděl a upovátila tě? Teď mi žádná nepadá. <laughs> no tak Kanada <laughs> je přece jenom víc o té přírodě <laughs> a, a celkově ta, ta, ta historie tam je menší, já samozřejmě dám prostor tobě, jestli ještě něco, co o Kanadě nepadlo, nebo by si rád zmínil a zatím k tomu nepřišla řeč? Co bych rád o Kanadě zmínil a tím, že jsem na začátku zmiňoval, že mě tady dost baví vůbec ten život v tom zahraničí a tím, že jsem měl možnost žít v Americe, na Zelandu, jsem byl několikrát, kde jsem měl možnost zůstat třeba dlouhodobě a teďka v Kanadě, tak právě je to vůbec to, jaký ten život třeba v zahraničí je, protože jedna věc je tam možně se podívat na dovolenou, nebo právě na nějaké půl rok, nebo jet na tři měsíce do Ameriky na work and travel, dělat plavčíka, tak to je jako jedna věc, ale když se člověk chce v Kanadě nějak usadit, když to řeknu, nebo tam uh, prostě najít si práci a bydle, tak, tak bych rád jako zmínil, že třeba často není až tak jednoduchý, jak se může zdát, protože uh, Čech, tím, že tady jsme v Čechách doma, tak tady je to samozřejmě všechno mnohem jednodušší, jo, kde žije, kde vyrůstáš a slyšel jsem takový, nevím, jestli mi dá přísloví, ale slyšel jsem od jednoho kluka, co žil dlouho v Kanadě, že říkal, že v Čechách je, nemusíš dát nic a jsi, jsi průměrný, jo, může být prostě průměrný. A že třeba v zahraničí nebo v Kanadě se musíš jako sakra snažit, abys byl aspoň právě ten průměr. Jo, kde, takže tam je ta konkurence daleko větší a člověk opravdu se uh, musí snažit, hodně lidí na to narazí, jo, že si představuje, uh, což možná před pár lety bylo, že jako jedou do Ameriky, jedou na Zeland, že tam na ně někdo jako čeká s otevřenou náručí a že je tam někdo přivítá na tom letišti a dá jim tam takhle to bydlení a tu o, práci. Děkujeme, že jste přijeli. Jo? jo, přesně tak, jenže prostě ta realita je taková, že člověk místo přivítání dostane, já nevím, koště do ruky a, a může jít pracovat, jo? Takže, takže aby, aby, spíš na tohle jakoby byli připraveni, že ta realita je trošku jiná a pak jenom záleží na tom, jestli, jestli ten člověk prostě tím, tím, chce jakoby projít, ale zase záleží na tom záměru, jo? Pokud někdo chce do Kanady na rok a prostě užít si to tam, cestovat, poznat tu zemi, naučit se trochu anglicky, tak je ve výsledku úplně jedno, co tam děláš. Jo? Hodně lidí jezdí na Zeland sbírat ovoce, pracovat na vinicích, sbírat kivy, což nemusí se zdát něco jako extra, ale pokud člověk tam primárně jde za tím, za tím záměrem tu zemi procestovat a žít v té dodávce a cestovat od vinice k vinici, tak je to jako skvělý. Jo? Takže zase se to odvíjí od těch věcí. Takže rozně být připraven na to, že to není třeba až tak jako jednoduchý a že se člověk prostě musí snažit, že pravděpodobně vůbec narazí, že tam nemá ten svůj ten systém a že jako musí se o sebe postarat, jo? že nemá, nemá tam tu maminku. Ale zase tam je výhoda, že když si člověk o tu pomoc řekne, tak ji dostane jo? od těch Čechů, Slováků, od té komunity. Ale je potřeba, je potřeba se snažit a rozně bych jako doporučil obecně, nejenom v Kanadě, ale otevřít se vůbec těm ostatním lidem, protože spousta lidí dělá tu chybu, že se snaží jako zůstávat v těch komunitách mezi Čechama a Slovákama, mezi kamarádama, potom vlastně netrénou tolik tu angličtinu, tím se jim nezvyšuje to sebevědomí, jo, který ty potřebuješ nabít a zůstávají takovýma těma Čechama, když to tak řeknu, ale podle mě je fajn se prostě otevřít Těm, těm, cizincům a prostě bavit se s a poznat je. A tím si pak člověk daleko udělá větší vůbec ten obrázek o té jiné zemi, o té jiné kultuře a udělá si nějakou by tu, tu, perspektivu, než že tam je jenom v nějaký bublině. Je něco, co ti v Kanadě chybí? Něco, na co jako vzpomínáš, že jak si, kdybych byl v Česku, tak bych prostě vlastně něco, co opravdu jako tě táhne zpátky domů. Jako opravdu jediná věc je primárně rodina a pak v druhé v řadě jako ty nejbližší přátelé. To. Tak když řek, to řeknu, řeknu nemět rodinu, tak nevím, jestli v Čechách ještě jsem ale, ale právě takže i tohle je můj ten dlouhodobý cíl jo, proč vlastně dělám to, co dělám proč se zaměřu na Česko a Slovensko je to, že jsem hledal cestu nebo způsob jak právě propojit zahraničí a Českou republiku jo, abych měl možnost i čas od času navštívit rodinu a třeba to spojit právě s prací a tak Jo, takže to není, že bych ten tak nachomit k nějaký práci v Kanadě, ale že, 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 jako asi obecně, když člověk chce něco v životě dělat, tak by zatím měl mít nějaký jako ten vyšší vlastně důvod, proč, proč to dělá. Jo, že jedna věc, že ho to baví a druhá věc, co tím vlastně získává, což pro mě už bylo právě to, že jsem chtěl zůstávat v zahraničí, chtěl jsem cestovat, ale zároveň už jsem jako cítil, že by bylo fajn víc trávit čas s rodinou, přáteli a nebejt jenom ve světě, jo? protože to pak taky jsem se setkal s pár lidma, kteří opravdu už jsou třeba 5-6 let na Zelandu v Kanadě a nebyli prostě doma a už to už je to už není úplně cesta, kterou bych chtěl jít. Dá se říct, že je Kanada jako pro tebe druhým domovem? Teď rozhodně, teď rozhodně. A nechal by si zbytetovat javorový list? Já nemám žádný tetování, <laughs> poprvé jsem o tetování a nikdy jako nepřemýšlel. Jo? jedna věc je jako nemít tetování a druhá věc je o tom nikdy nepřemýšlet. Takže fakt jsem nikdy nepřemýšlel nad tím, že co bych třeba si mohl vytetovat, kam bych si to mohl vytetovat, že bych třeba měl tak jako něco. Ne, nikdy mě to nějak netonou. Takže já list. Ne. Javorový list ne, ale jako kanadskému pasu jsem dost otevřený. <laughs> Dobrá, ty si ještě, když jsme to tetování, tak říkal, že v Kanadě je to docela populární, že tam potkáváš řadu starších lidí, kteří prostě jsou potetovaní, že to tam brané normálně. Jo, rozhodně. A já si myslím, že tohle uh, ohně těch věcí, nejenom tetování, ale zase to odráží od. Uh, tím, že jsme tady měli komunistický, komunistický režim a těch ty věci tady ještě tak jako nefungovaly, nebo tady nebyly tak normální, takže hodně těch věcí bylo jako tabu, vůbec třeba tetování, jo, že to lidi ještě před pár lety to museli pomalu skovávat, vůbec, aby to vždycky měli na nějakých místech, aby to nikdo neviděl, nebo si o nich většina lidí myslí, že jsou nějaký, nějaký. To samý třeba o, já nevím, třeba ty a tak dále, kde třeba v zahraničí je to, je to prostě normální věc. Takže tam si myslím, že všechny tyhle věci jsou o tu generaci napřed. Jo, kde tam potkáš které kterým je právě 40-50 a prostě třeba mají to tetování a u nás, u nás je to teprve ta první generace, která, která, vlastně s tím přichází a stává se to u nás jako normální věc. Jo? Že to... tak. Blížíme se ke konci hmm. našeho podcastu, nicméně na závěr vždycky máme klasickou rubriku vlastně pěti rychlých otázek. Tady jsi připraven, můžeme začít AB, že nám vždycky řekneš svoji variantu. Ano. Tak tedy začneme. Bobr nebo medvěd? Medvěd. Kufr nebo krosna? Krosna. A parky nebo města? Parky. A pláž nebo hory? O, hory. <laughs> tak Bobrý, no. Vancouver, tam máš jak pláž, tak hory. <laughs> <laughs> dobrá, dobrá. Vancouver. A letadlo nebo autobus? A letadlo. Já ti moc krát děkuju. Ještě bych chtěl poslední šestý jako dotaz. Jsme o alkoholu mluvili málo. Alko nebo nealko? Nealko. Oh, ale oh, ale oh, neodmítnu, neodmítnu sklenku červeného. Slyšeli jste další díl našeho cestovatelského podcastu Kangol Klubu, tentokrát o Kanadě s Petrem Horákem. Příště se můžete těšit na další v kavárně Dobrodruha již za 14 dní.